Ahoj, zdraví vás Práža a dnes si představíme dubnové číslo našeho online časopisu Fotbal netradičně, který vychází pravidelně každý měsíc. Časopis je stále zdarma, takže si ho můžete stáhnout do mobilu, tabletu nebo notebooku. Odkaz na časopis najdeš v komentářích pod videem, ale teď už si pojďme ukázat dubnové vydání. Začínáme obálkou časopisu a mediálními partnery, které můžete vidět na pravé straně obrazovky. Hned v úvodu narazíte na můj článek z cesty na Wembley a Ligu mistrů, Tottenham versus Juventus. Zažije hořký konec Wenger a jakým stylem hraje Milinkovic-Savic? Horké zboží mezi středními záložníky? Oblíbenec fanoušků Manchester United, ale také Mourinho, talentovaný McTominay. Že by měl nejlepší střelec z historie mistrovství světa Miroslav Klose nástupce v podobě Wernera z Lipska? Znovu jsme nezapomněli ani na menší týmy, pro které není na YouTube prostor. Chievo Verona jako král průměrnosti. V Premier League příliš šancí nedostal, ale v druhé lize už je několik let za hvězdu. Matěj Vidra pálí ostýmy také v letošní sezóně. Jak už jsem několikrát říkal, v časopise dostávají prostor nejenom menší týmy, ale také méně známé ligové soutěže. Tentokrát jsme se podívali na vyhrocené bělehradské derby nebo na Reykjavík z Islandu. Vracíme se zpátky do top 5 světových lig, konkrétně do League One. Zůstane Emery pouze nepovedeným pokusem? Chybět nesmí ani česká stopa. Jaroslav Plašil v Čechách doceněný není, ale v zahraničí si jsou vědomi jeho kvalit. Z české ligy jsme se tentokrát podívali na Olomouc, která okouzlila domácí ligu. Ideální sestavy z Premier League, Série A, Bundesligy, League One, české ligy a jak můžete vidět na obrázku, také La Ligy. Teď se vám ukázal tým lidí, který na časopise pracuje. Najdete zde redaktory, grafiky a celý tým lidí, který se na vydání nového čísla podílel. Časopis si můžete stáhnout stále zdarma. Odkaz najdete v komentářích pod videem. Každopádně, cílem tohoto časopisu je nabídnout trochu jiné informace, než které dostáváte na YouTube. Ve videích se zaměřujeme pouze na velké týmy a hráče, ale v časopise je to nakombinované a můžete si přečíst nejenom o velkých týmech, ale také o těch menších nebo méně sledovaných ligových soutěžích. Doufám, že se vám dubnové číslo bude líbit a vidíme se zase u dalších videí. Zatím čau.